Vážení přátelé, vítám vás tady dneska a jsem velice ráda, že jsme se zase sešli k tomu, abychom mohli popojit v našem sebevzdělávání. Využiju tohoto momentu k tomu, protože jsem dostala několik telefonátů, tak možná tam bylo i několik dotazů. Co dělat ti v této době? Tak bych si dovolila předeslat, že tato doba pouze zrcadlí nás všechny jako lidi, protože jsme sešli z cesty. Zajímáme se především o věci, které já bych nazvala zlatým teletem. Zapomínáme na to, že jsme se sem narodili kvůli daleko důležitějším věcem, že o tom, jestli jsme chudí nebo bohatí, už je rozhodnuto dávno před naším zrozením. A na to, abychom si úplně rozuměli, tak bych použila slova Karla Čapka, že mír mezi národy je závislý na míru v lidech samých. Jak se k tomu míru sobě propracovat, o tom bude dnešní přednáška. Stěžejní téma pro dnešní den je téma rozumu. Když už člověk konečně u sebe překročí emocionalitu nižších úrovní, může tím do popředí vstoupit jeho inteligence spojená s racionalitou. Jeho rozum pak je schopen zpracovávat obrovské množství dat, vytvářet rychlá a správná rozhodnutí, protože on rozumí složitosti vztahů a různým stupňům lidských vlastností. Dokáže už pracovat se symboly, protože abstraktní pojmy u něho nabývají stále větší důležitosti. To, co jsem tady shrnula do dvou vět, je úroveň vědy, medicíny a celkové racionality. A toto má schopnost vytvářet třeba i nové koncepty a rozumět tak do větší hloubky určitým tématům. Tato úroveň je postavena na znalostech a sebevzdělávání. Hlavním nástrojem k pochopení je tady logika. K nedostatkům této úrovně patří, že plete dohromady subjektivní a objektivní, což sama od sebe těžko oddělí. Proto je pro ní snadné nechat se zaslepit koncepty a minout tak to úplně nejpodstatnější. Věčné intelektuální dohady se pak stávají cílem, což má neblahý dopad i na celou vědu. Rozum má velké omezení, neboť sám nedokáže vůbec rozlišit podstatné od nepodstatného. Je schopen rozpoznat jenom lineární pravdu pomocí dialektického myšlení. Vytváří tak obrovské množství informací, ve kterých se pak sám ztrácí ten rozum,
anebo člověk v nich, neboť on nemá schopnost vyřešit spory v údajích a mylných závěrech. Přestože rozum je vysoce efektivní v technických oblastech, je sám sobě hlavní překážkou pro dosažení vyšších úrovní vědomí, neboť člověk sám má dojem, že on se stal tou myslí, která všechno ví a je takto se sebou vrcholně spokojen. Překročení této úrovně je v naší společnosti poměrně vzácný jev. Je to vzácný jev i v celé lidské populaci, protože na něj je potřeba změnit úplně úhel pohledu na svět a dění v něm. Žádá se na člověku, aby přešel dobrovolně a rád od popisné mysli k subjektivnímu prožívání. Tato osobní změna je naprosto nutná k pochopení vyšších úrovní vědomí. Člověk musí dobrovolně opustit své lineární vědomí, kde si dokáže úplně všechno vysvětlit rozumem a připustit naopak, že skrze rozum se k pravdě s velkým P nikdy nedostane. Člověk na úrovni rozumu má schopnost syntetizovat. Jeho inteligence chápe jevy hierarchicky, vytváří neustále systémy a neustále klasifikuje. Pracuje tudíž s nesmírnou databankou, především však kolektivního vědomí, kterou lidstvo vytváří už úplně celé věky. Ještě dodám to, co nemám napsáno, a nikam se zatím nepohnulo. Schopnost myslet vedla k vytvoření všech věd, ale i včetně psychologie, filozofie a tak dále. Všechny vědy představují ohromné množství informací, ale základní a prvotní otázka zůstává neustále nevyřešena. Ta otázka zní, a jaký to všechno má vůbec smysl? Jak se vědomí vyvíjí? Je v rozumu logika a intelekt posilovány jsou oddaností k pravdě, která je jedním z aspektů božství. V souladu s vyšší pravdou narůstá u člověka moudrost a prozíravost. Je tedy jenom na vůli jednotlivce, do jaké míry on sám začne nebo skončí, bude upřednostňovat rozum před emocemi. Může jej zcela ignorovat nebo se nechat naopak zotročit jeho diktátem. Na náš intelekt má velký vliv naše svědomí. A proto zdravé fungování rozumu a logiky vždycky závisí na morálce a etice, které berou v úvahu nejen obsah, ale i souvislosti.
nižší mysl souvislosti zcela ignoruje, protože tím by neměla možnost překrucovat fakta. Dík zneužívání pojmu svoboda projevu se zcela ztrácí zásady logiky a zdravého rozumu. Když má každý právo říkat, co chce, a dělat si, co se mu zamane, vede to k celospolečenskému rozvratu kvůli morálnímu úpadku. Lineární mysl, kterou se řídí většina společnosti, je náchylná k chybám, protože nikdy nedokáže ze své úrovně vědomí vidět pravdu celou. Mohou tam být záblesky pravdy. Ona zpracovává vždycky pouze obsah. Mysl však o obsahu musí přemýšlet, zatímco ve vyšším stavu vědomí člověk okamžitě všechno ví, neboť on je součástí energetického pole, kde se ona pravda vyskytuje. Postupným zráním se intelekt sjednocuje s pozitivními emocemi, které ho motivují, a on už začíná mít konečně radost chvilkami i bez příčinou. Začíná se ladit na duchovní principy a podle nich pak řeší i případné konflikty. Tím svůj rozum člověk přivádí až na vrchol svého vývoje. On sám veškeré úsilí vynakládá pro službu nejvyššímu dobru, čímž se vlastně podřizuje vůli Boží. Rozum pak tady slouží jako protiváha emocím, nikoli jako rozumové zdůvodnění pro lež, tak jako se to děje v současné společnosti. My sami se ale musíme rozhodnout, zda dáme větší váhu duchovním principům, nebo zůstaneme u nekonečných rozumových úvah, protože jsme tak i sami sebou úplně fascinováni. V nás musí uzrát rozhodnutí, že přestaneme věřit v rozum a začneme věřit v Boha. To je buď to jedno, nebo druhé. Tím začínáme žít pak v souladu s duchovními principy, kde je hlavním ohniskem subjektivní prožívání. To samo o sobě nás přivede k lásce, oddanosti a odpuštění. Konečně začínáme rozumět smyslu života a konečně víme o jeho pravých hodnotách. Tím se nám otvírá celá škála úplně nových možností, které začnou náš život sami obohacovat. Tyto možnosti tady byly vždycky, ale my jsme neměli možnost je vnímat pro svou nízkou úroveň vědomí. I když se to zdá z pohledu nižšího vědomí nemožné,
opakuji znovu, že pro vstup do vyšších světů je nutné překročit omezení rozumu. Přes veškeré úsilí rozumu shromažďovat, třídit, zpracovávat, začleňovat. Právě tato schopnost jeho, toho rozumu, vám paradoxně brání v dalším vývoji a v postupu na vyšší úroveň vědomí. Tam už je totiž zapotřebí vystoupit až nad mysl. Mysl skutečně představuje vaše omezení, neboť ego, což je ta mysl, je lineární, takže posiluje neustále iluzi vašeho malého já. Přechod na vyšší úroveň vědomí znamená velkou změnu ve vašem chápání, především souvislostí. Od lineárních symbolů se dostanete k nelineární subjektivitě. Mysl, která se spokojí se získáváním informací, pak objeví, že tento fakt sám o sobě nikdy k proměně nepovede a připustí, že bude nutné informace proměnit ve vnitřní prožitkovou skutečnost. Tu vám pak už nikdo nikdy nevezme. Rozum pociťuje uspokojení, když se o něčem dozví a naivně si myslí, že to postačuje. Na určitou dobu to může být i částečná pravda, ale nestačí. K dalšímu rozvoji je nutný posun od pouhého shromažďování informací k subjektivnímu prožitku. Ten přichází ruku v ruce s duchovní praxí, s meditací, kontemplací, odevzdaností a pokorou spojenou s modlitbou. Odmítneme-li navíc egocentrismus, který je vlastní téměř všem, je pro nás potom již jako nepotřebný. Oddáme se tím dobrovolně duchovní praxi a tím začne do našeho energetického pole vstupovat energie lásky. Jde však o lásku jako zdroj bytí, nikoli lidskou zamilovanost, omezenou na osobní vztahy. Toto pole transformativní energie lásky už je nelineární. Samo sebe vyzařující a tím je i mimo oblast objektivních vědeckých definic. Velkou překážkou na vaší cestě je lpění na pocitu, jak jste dobří. Tento pocit vychází z toho, že sami sebe ceníte, co všechno už víte. Hrdost na vaše vědění musí zkrátka úplně pryč. Pak teprve přijde pravdivý prožitek. Vím, že nic nevím. Ten vás nastartuje k vyšší metě. To je teprve první krok od duševna k žitému duchovnu, který závisí na vaší vůli v tom smyslu,
že vy s ním musíte souhlasit, aby váš vývoj vůbec mohl pokračovat. Toto je přechod od mít k být, a to si však vy sami nemůžete způsobit, neboť se vymyká lidskému chtění a lidské vůli. Velmi však pomůže, když se vzdáte touhy celý proces řídit nebo dokonce urychlovat. Mnohem důležitější na této rovině je plně důvěřovat duchovnímu vedení, duchovnímu záměru a podvolit se vůli Boha. Prožitek Vím, že nic nevím vám vaši možnost promění ve skutečnost, čili vaši realitu, až proto nastanou vhodné podmínky. Pro vstup do vyššího stavu vědomí je potřeba se naučit trvale sebe ovládat a zároveň ale i sebe odevzdávat. To znamená odevzdávat všechny domnělé vaše problémy, ale i veškerou radost odevzdat a dělit se s ní. Je to naprosto nutný postoj pro dosažení vyššího stavu vědomí, které jde ruku v ruce s hlubokou pokorou. Často v nás zůstává odpor, kterého si vůbec ani nejsme vědomi, který spočívá ve lpění na svém názoru. A tento názor vždycky vychází jenom z rozumové dedukce. Ani věda a náboženství neuznávají prvořadost subjektivity, tedy absolutní domény vyššího já, z níž jediné lze správně a spravedlivě porozumět všem duchovním skutečnostem. Akademická věda je velmi omezena, protože s nedůvěrou a rozpolceností naslouchá osobním svědectvím lidí, kteří už překonali svá omezení rozumem. Vědecké dumání o reálnosti osobního zážitku je plné pochybností o serióznosti a důvěryhodnosti osobního prožitku. Proto ho raději i duchovní věda ze svého konceptu vyloučí, protože mu ve skutečnosti vůbec nevěří. Tím jsou z veškerého bádání vyloučeny hlavní zdroje informací, kdy existují historické záznamy o největších mysticích světa a osvícených duchovních učitelích. Z toho jasně vyplývá, že veškerá věda je lineární, zatímco duchovní realita nelineární, ale vědcům tato důležitost zcela uniká. Pokud si stanovíme jasný duchovní záměr, může se naopak náš rozum stát odrazovým můstkem pro start do vyšší reality. Je to místo toho, aby nás stále zaslepoval částečnou pravdou, kterou nám celý život nabízí.
Duchovní studium využívá rozumu k odhalování pravdy. Rozum však sám musí být překročen, protože je brzdou našeho vývoje. Člověk, který musí přejít dobrovolně od vědění o něčem, aby se stal sám tím, o čem bádá. Toho dosáhne jenom duchovní praxí, disciplínou a velkou oddaností spojenou s vírou. Velkou překážkou pro duchovní vývoj je ztotožnění sebe sama s myslí a náhodným tokem myšlenek, které vlastně člověka doslova obtěžují tím, že neustále zaměstnávají naši pozornost. Mysl nelze sklidnit silou vůle, ale jenom tím, že těmto myšlenkám přestaneme věnovat pozornost. Když však už víme, odkud tento proud myšlenek pochází, můžeme je úplně dobrovolně překročit a dostaneme se tak do velkého ticha, odkud všechny myšlenky pramení. Všechny tyto myšlenky pramení z ega a jejich hlavní funkcí je neustále něco komentovat. Pokud nezasáhneme my sami, utápíme se v proudu nekonečných názorů a neustálého vyhodnocování, jak my si myslíme, našich myšlenek. Ego je takto okouzleno svým životním příběhem a do své hry chce vtáhnout i vás. Ono si připadá velice důležité a myslí si, že má právo svým věčným klábosením a žvaněním zasahovat do ticha a klidu vaší mysli. No je to tak, že vy mu to vlastně dovolujete. Představuje si, že má kolem sebe posluchače a pořádá monology plné sebeobdivu. Nedisciplinovaně komentuje úplně všechno, bez toho však, že by se ho na to někdo ptal, nebo to vůbec někoho dalšího zajímalo. Myšlenky se často opakují a když si všimnete, tak jsou velice přízemní. Velmi se vám uleví, až ponecháte svoji mysl klidnou a vy jenom v uvozovkách budete. Výsledkem bude mír, spokojenost a klid. Vaší mysli dejte prostřednictvím vaší vůle souhlas k tomu, že zkrátka smí být sticha. Ona se vám chce takto zavděčit. Pak se ukáže, že celé to neutuchající přemýšlení z ega bylo naprosto bezcenné a vy místo toho objevíte radost z vnitřního ticha, které je podstatou vaší mysli, aniž vy byste to však doposud věděli. Disciplinovaná mysl, ta vypadá tak, že by měla mluvit jenom tehdy, když vy zadáte nějaký úkol. Není-li vycvičená,
chová se jako neposedná opice a skáče z jedné myšlenky na druhou. Ta podstata vaší změny dá se nazvat tak, že vaše malé já, čili ego, se potřebuje naučit plně respektovat vaše velké já, což jde jenom v tichu a bělé přítomnosti. Budete-li svou mysl pozorovat, zjistíte, že se projevuje úplně stejně jako rozdivené dítě, které neustále vyžaduje vaši pozornost. Je třeba změnit její motivaci a přesměrovat ji k vyšším cílům. Najde tak u sebe i to, čím je sami v této své volné činnosti motivujete, a budete se umět toho všeho vzdát, náhle pochopíte, že budete umět nemyslet vůbec na nic, což se stane pro vás asi jedním z největších šoků. Bude to pro vás opravdu, vám garantuju, velké překvapení. To už však budete v souladu s nekonečným tichem, ze kterého správné myšlení povstává. Ono se nenachází mezi myšlenkami, ale až za nimi, nebo spíše před nimi, ještě předtím, než myšlenky sami povstanou. Ještě jedna rada pro mě v životě byla ta úplně nejdůležitější, tak doufám, že alespoň pár z vás taky osloví. Užitečná technika, jak se vyhnout náhodnému plynutí myšlenek, spočívá v tvůrčí vizualizaci. Při této vizualizaci si detailně představujeme požadovaný cíl. Jeho představu pak podržíme v mysli v průběhu celého dne, někdy i noci, opakovaně se k ní vracíme, protože už jsme schopni takové koncentrace, že nemáme s tím žádný problém. Tímto opakováním své vizualizace vlastně my tvoříme. Toto je podstata správného tvoření. Pokud je náš záměr pro nejvyšší dobro všeho lidstva a jsou vhodné celkové souvislosti, včetně naší karmy, dochází téměř okamžitě k manifestaci našeho přání do hmoty. Až se tato technika stane vaší běžnou rutinou, pak můžete úplně zapomenout i na vaše úžasné logické myšlení a už se vůbec nebudete muset o nic tak moc snažit. Vizualizace ovlivňuje vaše výsledky pomocí zcela jiného a daleko snažšího mechanismu. K tomu vám dopomáhej Bůh. Amen.